Ty top streameři a herďa znamená, že já jsem ještě nad těma top streamerama, já jsem absolutní špička, ok? Já jsem absolutní špička. Jenom sledujte, jaký bude viewer count, až zapneme ty susy husy, já ze všech tady, co tady budou hrát, budu mít ten nejvyšší, ok? Hajzet na tom bude mít míň jak já, Hajzet není herdí streamer, tam jenom chodí lidi pro reakcičky. V moment, co Hajzet vypne Veroniku Fox, tak já jdu nad něj. Jo, já jsem ta skutečná dvojka na českém Twitchi. OK? Jo, to je jako cibulka u medvědů.